Zdravím vás, přátelé, zdravím všechny příznivce mého YouTubeového kanálu a dnes jsem si připravila povídání o spánkové paralýze a nebo o entitách, které vysávají z nás energii. A chtěla bych povědět i o svých zážitcích s těmito fenomény. Ještě bych chtěla říct, že aspoň podle mýho názoru, když dochází k těmto spánkovým paralýzám, většinou se tak děje, když je člověk vyčerpaný, má nějaké psychické nebo mentální problémy, necítí se ve své kůži, vlastně je hodně unaven nebo má hodně starostí a vlastně je oslaben a tak tyhle ty energie nebo entity se vlastně na člověka velice lehce nachytnou a potom mu působí tyto problémy. Ve vědeckých kruzích je také psáno o spánkové paralýze. Zase se to tam popisuje z jiného důvodu. I to je možný, ale v tomhle našem světě působí energie. Svět je založen na energiích různého druhu, různých vibrací a má to vlastně spojitost s těmito prožitky velice nepříjemnými. Spánková paralýza je to vlastně stav, když spíte, teď se třeba zbudíte buď v noci nebo k ránu a většinou je to zapříčiněno tím, že člověk nemůže dýchat, má pocit, jako by se dusil, teď se probudí a vidí kolem sebe, najednou zjistí, že nemůže se hýbat, že má úplně jakoby ochrnutý ruce, hlavu, nemůže se hnout, nemůže ani mluvit. To je vlastně ta spánková paralýza. Ale čím je zapříčiněná? Ze své zkušenosti, už je to hodně let zpátky, se mi stala taky takováhle věc. Byla jsem na své chalupě, měla jsem tam kamarádku s dcerama, já jsem tam měla svoje dcerky, no a ještě večer to jsme si povídali na terase a já jsem vyprávěla různé příběhy, že mám ráda mimozemský život, zajímám se o to a různé takovéhle zvláštnosti. Tak jsem jim tam vykládala nějaké věci, no a pak bylo asi po půlnoci, ještě jsme se dívali na televizi a šli jsme spát. Moje kamarádka tenkrát říká, jsem zvědavá, jak já tady u tebe budu spát, protože já tak strašně blbě spím, že kolikrát si jako říkala, že musí brát prášky, aby vůbec spala. No říkala, no jsem zvědavá, abych měla dost síly zítra, protože jsme se chystali, že půjdeme do lesa a budeme dělat nějaké jiné věci. No a tak dál povídám. A teď jsme spali a bylo k ránu a já jsem se probudila, měla jsem pocit, že slyším zpívat ptáky, ale hodně nahlas, jako by mě zbudili. Ten zpěv ptáků mě probudil. Teď jsem otevřela oči a viděla jsem, jakože je šero. Říkám, no, ještě není den a ptáci zpívají jak o závod. To bylo úplně, mě to probralo. Teď, jak jsem ležela v té posteli, tak otevřu oči a vlastně vidím takový to šero. Teď kouknu a kolem mý postele, kolem dokola, stály malé bytosti. Tak jsem vlastně, říkám, co tady dělají, co to je. Byly to takový, jestli bych je mohla přirovnat, tak půl metru, byli velcí a měli takovou
jako měděno hnědou barvu a připadaly mě, že to jsou snad nějaký, to by se nedalo říct ani živý, nebo byli živí, jakoby v nějakých krunýřích, měli kolem, tady jak měli ty ramena, měli tam takové jakoby klouby a na tom nějaké spirálky, takový kulatější hlavičky to mělo, takový větší oči, skoro žádný nos, nic. A byly i takový ty ramínka, takový všechno, to bylo takový zvláštní. A teď tam stály kolem té mý postele a já jsem vlastně jako, byla jsem vlastně z toho zaražená, co to vidím. A co tady jako děláte? Teď jsem chtěla mluvit, jenomže jsem nemohla. Najednou jsem nemohla vyslovit vůbec žádný jakoby zvuk ze mě nešel, ale to, co jsem chtěla říct, to jsem jako říkala v myšlenkách. A teď oni odpovídají a oni říkají, neboj se, už jsme hotoví. Teď si říkám, s čím jsou hotoví. A teď chci křičet na tu svoji kamarádku, ona ležela v té místnosti, jak jsme měli tu jednu místnost hotovou, tak ona ležela na druhé straně. A já na ní křičím, Barčo, jenomže to Barčo, zase to jsem chtěla křičet, jenomže jsem to křičela jakoby v duchu, ale vůbec mi to nešlo z té pusy ven. A já jsem se snažila, a to bylo, jak když mám zaskřípnutý hlas, úplně sevřený tady, teď jsem nemohla, teď jsem vlastně se chtěla i nazvednout a já jsem se nemohla ani pohnout. Já jsem jenom mohla kroutit očima, jenom vím, že jsem kroutila očima a snažila jsem se prostě nějak tu Barču jakoby vzbudit a jako furt mentálně jsem na ní křičela, zbuď se, podívej se, co je tady. Jenomže se mi to nevedlo. A pak najednou nic nevím a zase jsem zřejmě usnula, asi jo. No, potom jsem se probudila, to už bylo nějak kolem 8 hodiny. Teď jsme byli všichni vzhůru a já jí říkám, viděla jsi to tady, co tady v noci jako kránu, co tady bylo? Tady byly nějaký malý mimozemšťany, viděla jsi to? A ona říká, hele, já nevím, já jsem tak spala tvrdě, já vůbec nevím, já si vůbec nic celé noci nepamatuju, ani jsem se ani jednou nezbudila. Já spala jak zabitá a to se u mě vůbec nestává. No. Takže to byl můj jakoby první střet tady s tou spánkovou paralýzou. A ještě u toho byly takovýhle nějaký bytosti. A potom, já nevím, asi za půl roku na to, jsem si objednala jednu knížku, Bohové slunce se to jmenovalo. A ta knížka mě přišla a na té titulní straně byly velice podobné bytosti, to, co stálo u mý postele, ale byly tam, jakoby to byly sošky vykopané z nějakých vykopávek archeologických starých. Tak říkám, no tak to byli ty mý návštěvníci. Nechala jsem to být. Uplynuly roky a žila jsem v jednom domě s mým přítelem a měli jsme velkou ložnici a tam jsem spala sama, protože přítel chrápal. Takže jsme se domluvili, že bude spát v obýváku, že on rád koukal na televizi, usínal u televize. No a já jsem spala. Teď v noci mě probudí něco. Něco mě dusilo. Já jsem se probudila, že se dusím, já jsem nemohla dýchat. Sotva jsem lapala po dechu, teď jsem otevřela oči a byla jsem vzhůru, žádná spánková paralýza to nebyla, byla jsem vzhůru, viděla jsem nad sebou černý mrak, ležel na mě, kus ležel jakoby nade mnou, nad celým tělem a část byla vnořená do mě a dusila mě, já jsem nemohla dýchat
teď jsem cítila tu tíhu, jak mě tlačí a já jsem si říkala, ono mě to úplně utiskne, úplně mě to udusí, rozmačká, že to byl takovej tlak. Teď v té hrůze, já jsem to viděla, leželo to vlastně nade mnou, na mě, dusilo mě to, stiskávalo mě to tak, že by mě to bývalo úplně rozmáčkat, mě to tady tlačilo na ty prsa. A já jsem chtěla začít křičet na přítele. Teď jsem začala křičet jeho jméno, jenomže já jsem opět, to je asi teda ta paralýza. Nemohla jsem ze sebe vůbec vypustit žádný slovo. Vůbec to nešlo. Teď jsem se nemohla ani hnout. Opět jsem se nemohla hnout. Jenom jsem se dusila a jenom to moje, musíš se nějak z toho dostat, nebo tě to tady udusí. A mentálně jsem prostě přikázala té bytosti, vypadni ze mě, nech mě. A v tom, jak jsem tohleto řekla mentálně, tak ta bytost jakoby se ze mě začala odpoutávat. Jsem cítila, jak mě to tady to sevření povoluje a ona se takhle zvedala. Teď jsem už mohla i dýchat, ještě jsem ji viděla nad sebou, ale měla jsem hrůzu, co to je. Teď ona se takhle vznesla, už jsem teda dýchat mohla a udělala a hnala si to k oknu a ztratila se. No, samozřejmě jsem začala ječet, jo. Začala jsem řvát na přítele. Ať okamžitě sem přijde, teď tohle, tak on se zbudil, co já říkám, nenechávej mě tady už samotnou, pojď spát za mnou, protože jsem se strašně bála, jsem z toho byla úplně vyděšená. Protože to byla realita, co jsem viděla, co na mě leželo, co mě úplně takhle dusilo. A vlastně úplně utiskávalo tak, že mě to málem rozmačkalo. No. Víckrát se tohleto neopakovalo. Pak uplynul zase nějaký rok. Přijela jsem ke své dceři na návštěvu. Ta žila s přítelem, jenomže ten její přítel nějak jsme si neseděli. Oni se pořád hádali mezi sebou a já jsem z toho byla velice smutná. Měla jsem o dceru strach, protože jsem se bála, aby díky tady tomu příteli neměla nějaký problémy velký sama se sebou, aby nedopadla špatně, jak jsem dopadla dřív já, protože vím, že když už chlap se stará o cizí děti, tak to nikdy není dobrý. A prostě jsem se o dceru bála. No a šli jsme, to tam byla tenkrát sama, její přítel byl pryč. A jak jsme měli takovouhle debatu o takovýchhle věcech, já pořád plná strachu o ní a měla jsem nepříjemný pocity v sobě. Vlastně jsem byla psychicky oslabená. No a šli jsme spát. Já jsem vlastně s ní spala v její posteli, tam, kde s ní spí ten přítel, že víc místa tam neměla. A já jsem usnula. A ona mi ráno povídá, mamko, ty jak jsi usnula, tak jsem viděla, já nevím, jako co jsem to viděla, ale normálně se z tebe vznesl nějaký mrak. Nad tebou jako byl, teď se z tebe jakoby vznesl a plul směrem ke mně. A já jsem se tak lekla, tak jsem jenom udělala kšt, běž pryč. A on se otočil a jakoby zmizl, odjel. No tak jsem si říkala, ježišmarja, víc, co to viděla. Nic. Pak jsem odjela domů a asi za 4 dny mi dcera volá a povídá, mamko, a jak ty jsi spala na tom místě mýho přítele. On když se vrátil domů, tak
tu první noc, co šel spát, začal v noci mít nějaký problémy, začal, že se tam dusí, že probral se, že se dusí, že na něj něco, že ho něco svíralo, že nemohl dýchat. A začal mít nějaký panický stavy, úplně jakoby vyděšený a pocity úzkosti, strachu, děsného strachu. Že říkal, takovej strach, co jsem měl, takovej jsem v životě nezažil. Ten pocit hrůzy, strachu, úplně něco příšerného. Jo. A právě jak říkal, že ho to vzbudilo, že ho něco dusí. No a mě hned napadlo, já říkám, víš, co to asi bylo? To byla intruzie. Ona se zhmotňuje, nebo prostě už existuje, zhmotní, ta přijde ke svému životu tak, že se zhmotní strachem. Jak nedobrým, jako když se dějou nějaké špatné věci, tak vzniká negativní energie špatná a ona se začne zhmotňovat. A to je vlastně energetický parazit a nazývá se intruzie. A je to podle slova nějakého latinského, že ona se, jako ta intruzie, to je jako, že se to na vás přilepí a vysává. Jo? Takže to je vlastně energie, která se živí s těžkou, špatnou energií, aby sama přežila. A dokonce asi vzniká i tím, že ji i lidi dokážou tím svým nastavením svoji energetickou jakoby i zlobou nebo záští taky zhmotní. A ona pak žije svým vlastním životem. A hledá si oběti, které jsou nastavené na tu frekvenci a energii, kterou ona potřebuje ke svému přežití. Takže jsem si uvědomila, že já, jak jsem myslela na toho jejího přítele, dcery, tak negativně a špatně. Takže vlastně jsem jí za sebe nějak zhmotnila, tady tu energii, tu intruzii. A velice je to zřejmě inteligentní, protože ona musela zůstat na tom místě, kde já jsem ležela, protože věděla, že tam je to jeho místo. Energeticky to musela cítit. A čekala vlastně. A on až přijel domů, tak na něj sedla a začala ho vysávat. No a tím bych chtěla říct, že v tomhle našem světě je hodně různých energií. Jsou energie lásky, energie radosti, energie zloby, zkázy. A tady ty energie my dokážeme posilovat tím, jak jsme nastavení, to, co my cítíme, to, co my vyzařujeme, vysíláme, tím my ty energie posilujeme. A oni potom dostávají vlastně svůj život. Oni jsou životaschopní a začnou žít svůj život pro sebe a hledají si svoji potravu. A přitahujou je místa nebo lidi s tou frekvencí, kterou oni potřebují pro svůj život. Tak to je tak všechno, co bych dneska chtěla říct, o čem jsem vám chtěla povídat. A jestli máte podobný příběh nebo podobné zkušenosti, byla bych ráda, kdybyste mě napsali. Mockrát vám děkuju, že mě sledujete. Když tak mě dejte nějaký like pod video. A příště zase s nějakým povídáním se těším. Nashledanou.